falce legenda Thomas Macchio. První míningu proti Mexiku homerunoval. Teď má jedničku a trojku obsazenou. Teď byl out. Dneska hlavně byla pozápasová diskuze velká. Gába. Gába. Ježiš, ty. No to nevidíš, jak budeš mluvíš, jak se tím pořeškodit. Tohle prostě skáklo na mě. Co Gába říkal? He's a really good pitcher, he's Trevor Ether.